že máme ostatováno finále kategorie 8 a ročila Benátky nebo jednička, Řepy, Albert Vlček, Pane Vlčku a Rumi Rozák, Vyškovské, další metra, Tata Sáti, jsou v tu třetí pozici, s ním tam je jeden z Benátky, který je na ty proce, desítkou a teď tam utočí na tu druhou pozici, desítka, Vašek Suchý jde na dva, před je Rumira Honzáka, Vašek Suchý na dva, Albert Vlček čelo, Vašek Suchý a jsou v tu kolik, a Rumi Rozák Šimon Franta souběje tu trojku nakonec, Šimon Franta před Jaromírem Honzákem, vítěz Albert Vlček.